Slunce, moře, písek. To je Algarve. Krásná dovolená, raj pro golfisty. Zapomeňte ale na greeny. Tento víkend je to úplně o něčem jiném. Prašné cesty, to je náš rajon. Toto je portugalská rally, čtvrtý podnik mistrovství světa v rally 2013. Po velkém vzrušení a překvapení v Mexiku budeme posádky opět sledovat na šotolinovém povrchu. Tentokrát se týmy vrátily zpět do Evropy, a to na jednu z největších show tohoto roku. Vodafone Rally Portugal se koná na jižním cípu Portugalska v oblasti zvané Algarve. Centrem soutěže je pak turistické město Faro. Divácká vložka se jede také v hlavním městě Lisabonu. Máme před sebou čtvrtý podnik šampionátu VRC, který se skládá z celkem 13 podniků. Po sněhu a ledu už podruhé zavítají posádky na šotolinu. Sebastian Ogier se stal po vítězství ve Švédsku a Mexiku rychle vedoucím mužem průběžného pořadí. On, ale také Volkswagen nechtějí nic slyšet o dominantnosti německého týmu. Letos to opravdu vypadá, že je to ještě těžší než loni. Bude to hodně náročné, a to nejen pro nás, ale také pro mechaniky. Důležitý bude rozpis. Tady v okolí je hodně kamení a k defektům je tu hodně blízko. To, že je portugalská rally obtížný podnik, dokládá tato nehoda posádky Jari-Matti Latvala, Mika Anttila. Latvalu spolujezdec Anttila zvažoval dokonce ukončení kariéry. Tohle rozhodně nebyla žádná legrace. Byla to tehdy jedna velká náhoda. Pamatuji si, že jsme vedli a vše šlo velmi dobře. Pak ale přišel tento úsek, kde jsme měli zrovna mnoho poznámek. Bylo jich opravdu až příliš. Byla to úplně nová rychlostní zkouška a nevěděli jsme, co od toho očekávat. Když jsme dorazili do tohoto místa, tak jsme narazili do svodidel. Šli 17krát přes střechu. Byly to nepopsatelné a děsivé chvíle. V tu chvíli nás nezajímalo nic. Jen to, jestli jsme oba v pořádku. I tento muž má za sebou hodně nepříjemné okamžiky, a to nejenom v rally, ale také ve Formuli 1. Právě tady v Portugalsku zažívá Robert Kubica svůj velký návrat do světa motorsportu a plný úvazek v kategorii VRC2. Chtěl jsem udělat ve svém životě něco nového. Je to zcela jednoduché. Každá nová věc člověka naplní daleko více, než když se jen vrací k něčemu, co už několikrát ve svém životě zažil. A právě rally je pro mě něco zcela nového. Pro mě je tento program samozřejmě velká příležitost a jsem hodně rád, že mohu tady v Portugalsku startovat. Kubica je přihlášený se Citroenem DS3 RRC do kategorie VRC2. Po 3 podnicích můžeme s více než 30bodovým náskokem vidět v čele Sebastiana Ogiera před druhým Loebem. Ten ale nepojede celou sezónu, takže nejbližší pronásledovatele jsou Mikko Hirvonen a Mats Ostberg. Ještě více pozadu je Latvala. Citroën je stále ve vedení mezi týmy, jeho náskok na druhý Volkswagen je ale pouhých 6 bodů, takže tady je bitva daleko zajímavější. Tak jako na každé rally s nespevněným povrchem, tak i v Portugalsku se před soutěží odehrála kvalifikace, podle které si jezdci vybírali startovní pozice do úvodní páteční etapy. Tím nejrychlejším byl na 5kilometrovém testu trochu překvapivě Dani Sordo se Citroenem. Španělský jezdec si vybral až 13. startovní pozici. Jako první se na cestu vydá Dennis Kuipers s Fordem Fiesta RS VRC, který to bude mít pochopitelně nejtěžší. O něco dál, tedy 9. bude startovat Mikko Hirvonen, jako 12. Ogier před Sordem. Při slavnostním večerním startu jsme měli možnost zahlédnout jednu velkou legendu, a to Vilamura Marina. Tu největší pozornost však na sebe poutal jezdec Volkswagenu Sebastian Ogier. Start shlédlo velké množství fanoušků, protože Portugalsko je zemí rally zaslíbenou. První den na jezdce čeká celkem 5 rychlostních zkoušek, celkem 2krát se podívají na test MU.
která je svou délkou 20 km nejdelším testem dne. Následně se jezdci vydají vstříc 280-kilometrovému přejezdu, tak aby večer pobavili lisabonské diváky. Na jezdce čeká skutečný portugalský mix. Velkým zážitkem bude už zmiňovaný test Mu, kde Latvala v roce 2009 hrozivě havaroval. Jako na prvního se podíváme na Michala Koščuška z Mini VRC. Pro polského jezdce to nebyl vůbec špatný začátek, když skončil na 8. místě, o 2 pozice před Čechem Martinem Prokopem. Mikko Hirvonen zřejmě ještě nezapomněl na loňské Portugalsko, které vyhrál a po následné kvalifikaci tu nezískal ani bod. Letající Fin si je dobře vědom, že již tady bude muset předvést přesvědčující výkon. Pro tuto zkoušku zvolil směs měkkých a tvrdých pneumatik, což je pro jezdce Citroenu zatím nejrychlejší čas. A byl to právě Mats Ostberg, který před 12 měsíci přebral vítěznou trofej po Hirvonenovi. Nor se radoval z prvního vítězství ve VRC. Ostberg však vsadil na všechny 4 tvrdé pneumatiky, což asi nebude úplně ideální na měkké šotolině. Cesta ale postupně vysychá. Tvrdou směs však může norský jezdec Fordu využít v dalších rychlostních zkouškách. Vidíme ale, že pneumatiky tu zapracovaly bezvadně. Mats je o více než 4 sekundy rychlejší než Mikko. Myslím, že je to dobrý začátek. V následujících zkouškách využijeme pneumatiky lépe, proto jsme zde mohli něco ztratit, ale téměř to nebylo nic. Uvidíme, ale soutěž pro nás nezačala špatně. Tady už máme finského jezdce Latvalu na startovní čáře. Asi tam budou ještě nějaké obavy. A přijde zatáčka, která mu před 4 lety byla málem osudná. Dnes to ale vypadá spolehlivě. Latvala se rozhodl pro bezpečný výběr pneumatik a tak vsadil na mix měkkých a tvrdých gum. I přesto ale Latvala s Antilou doufali v lepší výsledek. No a tady bylo finské duo trochu široké. A nádherný zpomalený záběr v plném rozlišení Full HD. Detailně můžeme vidět, jak pracují tlumiče. Latvala asi není moc spokojený. Na Ostberga ztratil 6 sekund. Největší odvaha tohoto dne byl Sébastien Ogier. Francouzský jezdec totiž vsadil na všechna 4 měkká kola. To bude znamenat, že tady bude mít Ogier jistě výhodu. Čekají však na něj ještě 2 měřené úseky na té samé směsi gum. To je hodně velké riziko, ke kterému se Ogier a jeho zaměstnavatel Volkswagen pustili. Teď by měl být Ogier nejrychlejší. Tak sledujme stopky. A podle očekávání je tomu tak. Osberga porazil o 4 sekundy. Je to dobrá volba do dalších testů. Zatím je to vítězství. Uvidíme, odpovím vám později. A tady už je moment, na který čekají diváci po celém světě. Návrat Roberta Kubicy do světového šampionátu. Tady v Portugalsku začal velmi solidně, a to 4. nejrychlejším časem ve své třídě VRC2. Průběžně ve vedení Sébastien Ogier s Volkswagenem o 4 sekundy před Fordem Matse Ostberga. Jako třetí se v úvodu umístil Mikko Hirvonen. První rychlostní zkouška se odehrála v poklidu, ale nesmí nikdo usnout na vavřínech. Portugalsko teprve ukáže své záludnosti. Za chvíli se podíváme na to, kdo to odnesl jako první. Pohledem na Thierryho Nevilla se vracíme k dění na portugalské rally. Z vrtulníku vidíme krásnou scenérii okolí Algarve. Tu však nemůže vidět belgický jezdec, protože se zcela 100% koncentruje na svůj výkon. Thierry tady zajíždí 4. nejrychlejší čas.
Na jezdce tady čeká druhá 18-kilometrová vložka. Zatím žádný velký záběr, ale v tak těžkých podmínkách stačí i to. Jako na každé rally hledá Mats Osberg své limity a posouvá je o něco dál. To se ale vždy ne zcela povede. Osberg se maximálně koncentruje na rozpis svého spolujezdce, ale někdy to bohužel nestačí. Tohle byl hodně tvrdý náraz. Podíváme-li se na to ještě jednou, zjistíme, že od katastrofy dělil posádku snad jen centimetr. I když to bylo opravdu tvrdá rána a bylo to těsné, vůz se udržel na trati a je schopný jet dál. Trať je stále teplejší, což by mohlo vyhovovat Osbergovi. Ogierovi budou totiž více odcházet pneumatiky. Francouz se rychlým tempem blíží do cíle a tak zjistíme, kolik na své soupeře ztratí. Osberg stihl ještě projet časovou buňkou, takže se bude Francouz srovnávat právě s ním. A prohrál. Zatímco Osberg jel na tvrdých pneumatikách, dosavadní lídr Ogier naopak na měkkých. Tak a teď víme, že lepší byly ty tvrdší. A stejně jako Mats, tak i Dani Sordo jede na tvrdé směsi pneumatik. A i tady se zdá být tato pneumatika lepší volbou, alespoň pro začátek. Dani zde zajíždí druhý nejrychlejší čas, což je bez Osberga také druhé místo po 2 rychlostních zkouškách s minimální ztrátou na Ogiera. Tady vidíme na třetím místě Sorda před Hirvonenem a Latvalou. Osberg však brzy výsledkovou listinu opustí. Čech Martin Prokop je stále 10. Jak jsme mohli vidět, na prvních 2 vložkách to bylo velké dilema, co nasadit za pneumatiky. Navíc v tak rozpáleném Portugalsku odcházejí pneumatiky rychleji a týmy mají jen omezený počet gum. Na auto máme celkem 40 kusů pneumatik, 24 v tvrdé směsi a 16 v měkké. Na víkend ale můžeme použít jen 24 gum, včetně shakedownu. Hlídané je to tak, že každý jezdec má na své pneumatice vlastní čárový kód, podle kterého je to kontrolované. Tvrdých je víc, protože bereme jako základní gumu na tuto soutěž. Měkkou nasazují týmy v případě, že zaprší nebo se prudce ochladí, což tu zatím není. Jde to ale také použít, když chcete zkusit rozdílnou taktiku a pozlobit soupeře. To se ale nemusí vždy podařit. Je to neustálý boj inženýrů a jezdců. Je to tu opravdu drsné a když si k tomu připočteme ty teploty, není co závidět. Teď už víme, co jezdci obouvají na své vozy. Jdeme tedy zpět na trať. Vrátíme se zpět přímo k vedoucímu muži průběžného pořadí. Jestliže měl Mats Osberg už jednou na mále, tak tady jeho naděje uhasly doslova. Náskok nemá Nor velký a tak se i při druhém průjezdu Mu snaží nahnat drahocenné sekundy. Po mexické rally vypadá Osberg znovu odpočatě a na starosti v předchozích soutěžích jakoby zapomněl. Po roce má v Portugalsku šanci opět dosáhnout na vítězství, tak jede, co může. Tak jako na většině soutěží, ani tady v Portugalsku není mnoho prostoru pro chyby. Skály a obrovské kameny neodpustí jezdcům vůbec nic. Ještě tady je Osberg rychlejší než Hirvonen, ten však Nora přímo neohrožuje. Velký boj se strhne o první místo. Ogiera a Osberga dělí jen 4,4 sekundy. Takový těsný boj by mohl donutit jezdce k chybám, které by je mohly stát dobré umístění v portugalské rally. Ačkoliv měkké pneumatiky jsou v těchto podmínkách nevýhodou, nesmíme zapomínat na fakt, že Sébastien Ogier je mistr svého oboru. Asi málo kdo jako on umí šetřit pneumatiky. Základ je samozřejmě držet auto stále ve směru jízdy a zbytečně se nepouštět do velkých smyků.
To zatím jedničce Volkswagenu vycházelo. A pokud se mu to podaří i tady, má obávanou dopolední sekci za sebou. Tím dalším, na koho ve třetím měřeném úseku čekáme, je Dani Sordo. A ten je asi největším překvapením dnešního dne. Od návratu k Citroenu zajíždí čím dál lepší výsledky a tady se dokonce drží v boji o první pozici s Ostbergem a Ogierem. Sordo je zřejmě nejzkušenějším jezdcem šampionátu VRC. Je to ale trochu napováženou. Zkušeností má více než kdo jiný, ale na své první vítězství v mistrovství světa v rally stále ještě čeká. A teď je před námi Ostberg, který se také bude chtít udržet ve hře o vítězství. Ale pozor, tohle smíšená norsko-švédská posádka nezvládá. Tohle znamená konec naději na obhajobu loňského prvenství. Z kamery je jasně vidět, že Mats přehnal nájezdovou rychlost. Přemíra snahy byla opět na škodu. Fiesta se kutalala přes střechu a co mohli hoši jediného udělat, bylo zatajit dech a čekat, až se auto zastaví. Ještě jednou se na to pojďme podívat. Jak Ostberg, tak Anderson mohou děkovat za pevnou ochrannou klec ve svém voze. Ta je ochránila před vážnějším zraněním. Ford Fiesta RS VRC je zpět na kolech, ale posádka soutěž vzdává. Ačkoliv to ještě asi Ostberg neví, je novým lídrem portugalské rally 2013. Sebastiane, zdá se, že Ostberg je někde venku, nedorazil do cíle, asi bude mimo trať. Vylétl ven? Jen jsem to zaslechl. Možná je pod velkým tlakem. Samozřejmě, byl tak rychlý, že jsem musel tlačit na pilu a snažil se ho dohnat. To je zcela přirozený jev. Ogierův respekt ale Ostberga do hry nevrátí. Měli jsme trochu problém v komunikaci. Přeslechl jsem jednu poznámku a než jsme se k tomu vrátili a spolujezdec mi to zopakoval. Už bylo příliš pozdě s tím něco udělat. V tu chvíli jsem už mířil na břeh a auto se pak začalo kutálet. Musím říct, že to byla docela těžká havárie. Důležité je, že jsme oba v pořádku. Ostbergovo neštěstí přineslo první pozici Ogierovi. Na druhé místo postoupil Sordo a na bronz Jari Matti Latvala. Tady jsme tedy byli svědky toho, že se věci mohou během mžiku doslova otočit vzhůru nohama. Nejenže je to velký víkend pro milovníky rally, ale také šampionátu Formule 1 a mnoho nadšených Poláků. Do šampionátu VRC2 totiž vstoupil Robert Kubica. Nehoda polského jezdce před 2 lety málem znamenala konec jeho kariéry, ale Kubica se nevzdává.
Chtěl jsem zkusit rally, protože ani nevím proč si myslím, že z nějakého důvodu je to ta nejlepší cesta, jak se vrátit na vrchol světového motorsportu. Léčení mého zranění se ukázalo časově více náročné a já jsem rád, že se mohu posadit alespoň do rallyového vozu. Kubica v Portugalsku startuje v kategorii WRC2. Jak by on porovnal závodění v monopostu a běžném plechovém voze? Více jak 80% je v rally o rozpise, což ve Formuli 1 není. Pokud si poznámky neuděláte správně, tak jich je nedostatek. Plynou z toho chyby nebo i havárie. Jak jsem tedy říkal, je to o vašich poznámkách a samozřejmě o spolupráci. Rozdíl je také v povrchu. Teď se jede na šotolině a tu moc polský jezdec nezná. A ambice nemá moc velké. Nemyslím si, že bych tady měl bojovat o vítězství, možná na dílčí rychlostní zkoušce. Beru to jako velkou školu a sbírání zkušeností, které se budou hodit na dalších soutěžích. Už víme, že v kategorii WRC2 debutuje Robert Kubica. Pojďme se ale podívat na tuto třídu podrobněji. Polský jezdec byl také mimo trať, ale naštěstí se dokázal vrátit zpět. I přes problémy s přehříváním motoru a 2 defekty Polák pokračuje v soutěži. Jednu pneumatiku si měnil přímo na trati, což může být součástí i jeho učení. To by se mu ve Formuli 1 nepodařilo. Žádný takový problém nemá Esa-Pekka Lappi se Škodou Fabia S2000, který doslova dominoval první etapě kategorie WRC2. Na druhém místě se ztrátou 30 sekund figuruje loňský vítěz WRC Academy Elfyn Evans s Fordem Fiesta RRC. Špatný den měl však vedoucí muž průběžného pořadí Němec Sepp Wiegand, který na posledním testu dne ulomil kolo o bariéru. A zde již máme potvrzení Lappiho vedení o 30,1 sekundy před Evansem a Eduardem Bressolinem s další Fiestou. Ale pojďme se vrátit zpět na úplné čelo portugalské rally 2013. Na jezdce čekal předposlední 4. úsek. Připomeňme si, že rozdíl mezi prvním Ogierem a druhým Sordem byl pouhé 4,4 sekundy. V Portugalsku startuje také Martin Prokop, který si celý den bezpečně hlídal 10. místo. Ačkoliv je ještě příliš brzy, směřuje opět k zisku cenných bodů. Ale Martin může postoupit výš, protože tady to vypadá na problémy nového člena týmu Volkswagen Motorsport Andrease Mikkelsena. Nor má technické potíže s posilovačem řízení a propadá se ze 7. místa na 16. pozici. Po 1,5 kilometru nám odešel posilovač řízení. Vůbec netuším proč, protože vše probíhalo zcela hladce. Do té chvíle to bylo vše na dobré cestě. Vpředu naštěstí nemá problémy Andreasův týmový kolega Ogier. Vítěz posledních 2 soutěží si drží chladnou hlavu i tady. Ačkoliv je opět na měkkých pneumatikách, zase o málo pomalejší, je stále v čele soutěže a do sobotní etapy bude mít výhodu startovní pozice. Jste v čele rally. Byla tedy vaše volba pneumatik správná? Možná to nebylo zcela perfektní, ale jsme vpředu a já se zase něco nového naučil, takže to dnes bylo dobré. Sordo to má hodně těžké. Jet bezpečně znamená vzdát se boje o celkové první místo. A to navíc s takovým mužem jako vítězem úvodních 2 soutěží Ogierem. Španěl však předvádí skvělý výkon na 4. měřeném úseku a zde vítězí. Stahuje tak Ogiera na 2,5 sekundy.
Ještě večer se v ulicích města Lisabon konala divácká vložka, kde Ožije dokázal na Sorda najet 2 sekundy. Jejich odstup se tak navýšil na 4,4 sekundy. Třetí je průběžně Latvala, ztrácí 11 sekund. Pro Fina je to velmi dobrý začátek portugalské rally. V čele je tedy vedoucí muž klasifikace jezdců šampionátu VRC 2013, který donutil k chybě Ostberga. Sledujte s námi sestřih druhé etapy, a to již zítra na programu Sport 5.